Ahoj děti, jsme na straně nadepsané 6, plný čtverec, pokračujeme druhým cvičením. Tak a co tady je napsáno v zadání? Jasný, počítej a napiš. Vidím tady jenom jeden autobus, pojďme se podívat tady do těch interaktivních cvičení na další autobus. Takže tady vidím žlutý autobus, kterém jede 1, 2, 3, 6, ale už nejede. Už tři lidi vystoupili, takže když vystoupili, musím odebírat, takže znamenko minus. No a tři lidi vystoupili, šest bez tří. <tří> tři. Autobus se nám rozjel do další zastávky a tam vystoupil, takže minus a jenom jeden kluk. Tři bez jedné rovná se dvě. A dva cestující pokračují dál v žlutém autobuse. Máme tady další zelený autobus. Pán s babičkou jedou. A co se bude dít? Pán vystoupil, takže když vystoupil, odebíráme. No a babička tam zůstala sama. Dvě bez jedné, rovná se jedna. No a co ta babička? Jo, jo, vystoupila taky. Takže bez jedné, no a autobus jede úplně, úplně prázdný, bez cestujících. Řidič tam někde je, aspoň doufám. Tak, další modrý autobus, úplně plný, šest cestujících a na zastávce dva vystoupili, takže už víme, že když vystupují cestující, ubíráme, píšeme minus, bez dvou, haha, čtyři. Tak, a druhá zastávka, co se tam bude dít? Zase budou vystupovat? Asi jo, asi jedou z města domů, takže bez dvou rovná se dvě a modrý autobus odjíždí do další stanice. Ještě máme žlutý, další žlutý autobus, šest, no a to vypadá, že pět lidí vystoupí, ano. A zase nám ta babička, aha, já jsem 6 bez 5, rovná se 1, zase nám jede sama. Tak a co se stalo? Nic? Takže nikdo nevystoupil, takže babička pokračuje sama. Tak a máme tady poslední oranžový autobus, pět cestujících, tři vystoupili, takže už tam zůstávají v autobuse jenom dva a na další zastávce oba dva vystoupili. Tak to byla asi nějaká závěrečná konečná stanice, protože je tam už prázdný autobus, tak jede do parkoviště. No a my se vrátíme k cvičení dvě. Takže šest, tady tři. Co s nimi? Jo, tak tady jsou tři. No takže ubilo. Vystoupili. Dopis, dopisuji znaménko minus. A tady 3, tady 2. A dopisuji, co se stalo. Jeden vystoupil minus 1. Já si myslím, že to mám dobře. Řešení 6 bez 3 rovná se 3, bez 1 rovná se 2. Fajn, třeba se nám tohleto uvažování, jako když jede autobus, ještě bude hodit v dalších cvičeních.